Pro Jakuba Peška to bylo první derby, navíc vítězné, tak Jakube, mohlo to být ještě lépe? Nemohlo, je to skvělý a jsem strašně rád, že se nám to podařilo, bo trvalo to dlouho pro Spartu. I když jsem ve Spartě nebyl, tak ty dlouhý roky jsem sledoval a bolelo to a teďka, když jsem zpátky, tak jsem šťastný, že se to podařilo i se mnou. Vypadalo to, že vám ten zápas hodně sednul, jak jste se cítil? Cítil jsem se dobře, jenom ještě tam ve finální fázi jsem mohl řešit věci lépe a pomoct týmu nějakou brankou, ale to se mi nepovedlo, ale hlavně, že se vyhrálo. Co bylo podle vás klíčem k úspěchu v tom dnešním utkání? Aby jsme hráli stejně jako s Rangers, prostě přišel celý stadion, ty nás znali celý zápas a my jsme se jim chtěli odděčit tou tvrdou prací a myslím si, že to jsme se zatím šli jako nejvíc. Nakousl jste zápas s Rangers, vstup do Evropské ligy se vám povedl, teď jste zvládli derby, tak jak moc vám to psychicky pomůže do dalších zápasů? Určitě moc, musíme na to navázat, teďka je repre pauza. Takže musíme se na to připravit. My odjíždíme s reprezentací, ale kluci tady budou se připravovat a musíme na to navázat a nepolevit. Když od Prahy se vrací na Letnou, tak je to důvod k menší oslavě? Určitě. Díky za rozhovor. Díky.